Dámy a pánové, hlásí se vám Studio Morava. Je tady váš oblíbený pořad z EB Olie, bytost z 12D. Kontaktérka Ivana vám zase přináší nová svědectví, nové zprávy, nové informace, které EBE sděluje. Tak se připravte, pohodlně se usaďte, zaposlouchejte se do nových zpráv, které vám právě předkládáme. Olie. Tak vás zdravíme při dnešní komunikaci s EBE Olie a předávám slovo kontaktérce Ivanke Podhrázkem. Aleluja, vítám vás. Ivanke a vás všechny vítám, já Olie. Vím přesně, o čem se bavíte a o čem, co děláte. Ale my máme jiné zájmy, které se týkají meziplanetární existence. Meziplanetární existence, to je naše loď, tam spadá. A je kolem slunce, je tam více lodí kolem slunce. A zasahuje do kvantových prvků, jako je metán, foton, neutron a proton. Naše lodě k tomu mají právo, dokonce Atama sdělit, že máme k tomu právo zasáhnout. Co se děje u slunce. A umělé slunce, já vám to vysvětlit. Umělé slunce je projekce, která už bude v budoucnosti u vás v lidstvu. Já Olie sdělovat budoucnost, ale u vás je to přítomnost, vy to chápete, že? Takže to tak nechápejte, ale prostě bude všechno umělé. A jinak dané. Když si vemte hory, všechno je propojený s pyramidama, všechno pod povrchem, ale vám neřeknu, jaká je projekt v tomto směru. Musíte si určit svou vlastní cestu, jak jste se sem narodili, však jste věděli, proč sem jdete na tento svět. A musíte vědět, co vaše zkouška činí, jaký má směr, jaký má úhel pohledu a jaký má prostě existenci, tento směr vašeho vědomího poměru. Fajn, že si myslíte, že co říkají jiné videa od jiných lidí. A nevěřte všemu, jako nemusíte věřit ani Ivana a se mnou. To je na vás. A já Olie sdělovat, že toto se stane, co Ivana sdělovat. Ano? Bude velký úder všech paprsků pod sluncem a měsíce. A vše bude jinak zářit, jinak vyzařovat tu energii, všechno bude jinak. A pokud je umělé slunce, tak to je projekce od zednáře. Svobodný zednáře, víte. Že oni ví, jak mají dělat umělé slunce a i Číňané to ví. Jsou spojení s tímto. A i se Sfingou. Sfinga vás drží na životě. Sleduje, jak kdo povídá, co jaký zprávy. Však to je telekomunikační prostor, frekvenční prostor, co ona může sdělit, ta Sfinga.
Maruška chrápne. Jinak váš prostor je takový zatemněný, že? U vás na zemi. Protože si všimáte cizích inteligencí, cizích energií a cizích prostorů. A vy jste tady sami na tomto světě, tak se všimejte sebe, ne snad. A já Olje sdělit, že Ivana je jedinečná bytost na této planetě. A nikdo nemůže udar a tak. Já mám loď a můžu ji klidně odvést z lodě teleportačním mechanismem, molekulárním vodíkem dokonce. Vodík je u vás potřebný, ale naše loď to také nabíjí, ten váš vodík. Můžeme odvízt Ivana. Ha? Vodík a uhlík a dusík. Dusík vás drží tady na planetě Zemi. Matka Země umírá, protože má málo od slunce vitamin D. Je to víceméně poškozené vašimi nějakými jedami, jako je grafen, jako je nikl dokonce, způsobili u vás v lodi, jako je arzen a všechno takto. A nikl je jedovativita to pro vás, pro váš dýchací systém. Takže všechno takto je. Všechno je chaos. Ano, Vanga je sváteční pes. Následuju Vangu. Ona má srdce, že špatná. Ale srdce jí je mírné, protože je milována. Takže to ji osvědčuje od dobra. A vždycky bude dobru a ve zlu. Tvůj pes Ivana. Ano, já cítím Vanga. Cítím tady kolem bytosti, co u vás jsou. A radši se já, Olje, k tomu nebudu vyjadřovat. Je to negativní energie z určitých stran. A Ivana, ty už dostat rozum. Však ta Getarasa už tě dala rozum, ne? Já tě dát rozum. Dostanu už rozum. A jako kolíbka do dlaně, to je osud moudrosti. Kolíbka do dlaně. Vaš si ji jako svého psa, když máš v dlani. Já povídat to je. Nevěřte manipulátorům a cizím falešným zprávám, že je špatné na jiné ose časové. Lidé se mění a jsou na jiné časové ose. U vás se to mění. Mění se vám prostory a časové prostory. Zavřela se vám hospodaře a to se už zavřel vlastně svým způsobem časoprostor. Kde to všechno začalo, já o tom vím. Takže vše se zavřelo a otevře se znova. Nebuďte tak jako, buďte svý. To já Olje učit. Ano? Zdal bych mnohem víc, ale nebudu. A časoprostor máte i v krvi. Vaše krev tvoří časoprostor. Vaše krev jsou buňky a pokud posloucháte své buňky, všechno má svůj časoprostor. Takže vaše buňky, když umřete a vše,
se to zaznamenává do dalšího inkarnace, do dalšího života. Můžete být jinde, než si myslíte, a jste zase tam, zpátky a tak. Ano? Nebojte se tady těchto úderů mezi planetárním časoprostoru. Meziplanetární časoprostor vám určuje vaši dráhu Země. Vaše Země je takový navigátor, že kolem sebe. A že máte slunce, měsíce, a to neberte takhle. Vy si musíte uvědomit, že jste tady na Zemi. V tomto systému planetárním, ne? A že vaše buňky pracují skrze paměť, skrze vaši energetickou úroveň, s kterou žijete vlastně tady na Zemi. To si musíte uvědomit. Vaše buňky jsou části makromolekulárních částic a ty určují směr. Makromolekulární výkon je, že může tvořit v prostoru ve vaku volnou energii. Ve vaku, už je dávno sdělovat o vaku, matujete si to? Volnou energii. Jenže vaše vlády vám to zakázat. A vy nevíte, jak na to, že? A stačí myšlenka, tak použijte myšlenku a můžete se teleportovat i myšlenkou, i ve snu. Všude, v hladině alfa a ve všem se můžete teleportovat. Můžete si vzít tu částici ze svých buňkách. Ze svých buňkách. Máte své buňky a můžete s tím spolupracovat. Ze svých buněk, já Olia říkat. Já od Ivana, ona mluví jinak, já jinak. Takže ze svých buněk můžete si vzít tu teleportaci těch buněk. Každá buňka se teleportuje, protože vy máte vědomí, že? Takže i tak se může splašit buňka, máte rakovinu, že? Takže všechno se plaší pomocí myšlenky. Na frekvence zvuku a nálad a energii. Takže musíte být v pohodě a v klidu a buňky budou dobrý a budete vždycky zdraví. Můžete se dožít až přes 100 let. Nemyslete si, že jste kousek nějaký bytosti, jako že jste z masa a kostí. Víte, máte přece intelektuál k tomu, že máte energetický štít, duše a vědomí a tělo je jenom odraz toho. Odraz toho, co vy projektujete. Já jsem vám to odrazí na těle, že? Krásný dech. Manguša tak krásně dechá. To je typický kavalíři dech. No. A já Olia sdělovat. Ivana bude v pohodě. Lidi mít rádi. A i Vanguška, já Olia sdělovat. Vanguška je kód u vás sdělovat. Jasnovědka Vanga, já znám, ale ona má stejné frekvence jako ona. Jasnovědka Vanga má stejné frekvence jako pes u vás. Proto Ivana dá to jméno. Jasnovědka Vanga měla spojení s mimozemskou civilizací, která je průhledná, angelská a je úplně z jiného úhlu vaší planety. Je to z planety, která neurčuje váš kondicionár letu.
na naší lodi. Kdybyste viděli náš let, tak to je úplně jiný z jiného úhlu. My máme jiný lidi a všechno, jiný lodě a všechno. Ano, však jsme krávy a obrazce polí dělali my občas. Protože ty krávy měly je Ivana sdělovat z těch 10. My jsme museli vzít část buněk z těch kráv, protože tam je inteligence. A nejste krávy, nejste maso, však je to škodlivé. Ano, my jsme udělali experiment. Protože to jsou bytosti jiné než jste vy, ne? Tak musíme. A my jsme vás vytvořili na vyšší úroveň, než jsme mysleli, protože nás stáhly reptiliánská agenda. Protože tady jsou pod povrchem. A takže vy tady máte mnoho bytostí, nemyslete si je kolem sebe. I zvířata jsou bytosti, zvířátka, všechno. Nemůžete jíst každého, musíte být sami sebou a jíst to, co vám přijde do pusy, rostlinky. Musíte jíst rostlinky, porosty, jako my a Olia jíme porosty. My jsme dělali jenom expedici, je prostě experiment s krávama tenkrát. Protože to je svátost DNA, ale vy to pak zneužívat, že? Pyramidy se tedy bortí trošku, že? Oni jdou pod povrch, jak byly. Bude tam brzo zemětřesení Egypt. Brzo bude zemětřesení Egypt. Orion, trasa a neutralizace těchto projektů, jako je síť mimozemská přes telekomunikační transport, takže se to bude rušit. A může být zemětřesení, pyramida. Pyramida je pravěká a starověká dimenze, co obsahuje tyto slova všude na skalách. Všechno, co je na skalách a všude a na pyramidách, obsahuje tajemný fragment těchto slov, které jsou pod povrchem. Pod povrchem je největší část otajněná pro lidstvo, ale je to ještě otajněný. Je to teda ještě zatajený. Já odjezdilovat. Ne otajněný, je zatajený. Všechno se děje pod povrchem. Víc než na povrchem. Na povrchu máte projekci lidskou, ale pod povrchem je projekce, která překračuje fyzické zákony a zákonitosti a božské zákonitosti. Takže já to vyzdělovat. Já tam vidím i z lodí do skal. Vidím víc do hloubky, do pekla i do nebe. Že všude mám já ty informace o Lia. Ano? Všude vidím má loď, všude má frekvence, čidla a všechno. Mají pyramidy, ty čidla na povrchu. Já všechno vidím tak stejně. Projekci. A víte, budete mít počítače, kde si najednou dáte, já Olia nezdělovat rok. Kde si prostě nastavíte cukrovinky. Nastavíte si, co chcete. A najednou máčknete na displeji a cukrovinky vám vypadnou. Čokoládky vám vypadnou. No a není to taky s tím duchem Ulricha? Ano, je to podobné z budoucnosti. Protože nám je taky Je to budoucnost. Bombony, Vy jste v budoucnosti. Všechno možný. Ilona, Ivana, jste v budoucnosti, už to víte. Aha. Ivana taky ví, že to v budoucnosti. Tady to všechno se bude teď odehrávat v projekci počítačové, která nebude tak jen tak všude prodejná.
To je kvantový počítač, vlastně vesmírný počítač. A rychle vám tam přesletí, že? U vás na Zemi. A proč vám tak letí? Proč? Vám tak letí. Ivana vám to tak poví se mnou zvlášť. Je na tom nějaký pokus u Země, jako, ale nebudou-li o tom povídat. Ivana se to nepřála. A Ne, říká, já ještě chci říct, že tuhle to na mě padalo, cukrovinky, to je fakt zajímavý. Cukrovinky, No to je- bonbony, lísátka i na druhý lidi. ano, Ano, bylo to i v jednom ano, já bistru. Olie, vím, Víš? že toto je No. porta už předem do budoucnosti, předem daný. Vidíš? A vy vidíte tu minulost pořád, ale vy jste už v té budoucnosti, ty, Ilona a Ivana. Vy, Ivanka, sádnete mnohem rychleji, než to, co je tady předem. Proto si všimáte, co ta mamka dělá. Hej, já Olie sdělovat. Já jsem trošku přísný, protože vy jste to ještě nepochopili. Vy máte tady už budoucnost. Přesto jste furt stejný. Já Olie sdělovat. Ale vy musíte být svoje, každá svá bytost. Jinak to nebude fungovat. A nevšímejte se falešným prorokům. Nevšímejte se falešným lidem. Lidi jsou falešné. Pozor na to, jako já Olie sdělovat. Pozor na to. Máte tady reptiliány kolem sebe, tady ovládají tyto lidi. Já už to sdělovat víckrát. A Ivana, ty taky víš, že buď sama sebou. Nevšimej si někoho falešného. Já jsem s tebou, Olie. A jsem rád, že se zachovala důstojně. Miluju tě, já, Ivana. A Ivan Guška miluje tebe a já ji a všechno. Já jsem bytost z jiného prostoru, víte? Ale tady ty věci já říkám skrze Ivana. Ivana ví a cítí, že je ráda sama. Že někdo jí ublížit. Ale tak to má být. To je zkouška všech. Ivana je svá a tak bude. Tak je naurčená na tento směr. Vždycky tak bylo. Tak to má být, já Olie sdělovat. Ano. Vaše frekvence země se mění, že? Však slunce umělé je. Teď je pravé. Ale je hodně září, že? Máte gamma záření. To není dobré, že? A umělé slunce je dáno proto, že když slunce vaše vyhasne, já to vidím dopředu, a bude černé slunce, tak je umělé slunce. Ne, že teď je umělé slunce, a on je to sdělovat dopředu, a pak se to stane. Máte pořád své slunce, no samozřejmě. Pokouší se už vaše přece vláda dělat to, ne, slunce, Číňani, tak, že Číňani jsou roboti. U vás na Zemi. Počkej, já myslela, že už je umělý. Ano, je umělý, ale oni dělat, ale je umělý a skrytý. V platformě molekul hologramu. Tak je schovaný to slunce umělé. Hologram vám dneska vytvoří všude, ale vaše slunce vás něčí. A proto chemtrails a vše ovládá před sluncem všechno a ničí vitamin D, tím arzenem a vše. Já budu už o tom povídat víckrát. Když je modré nebe, tak proniká vitamin D z pravé slunce. Ale pokud je chemtrails, tak už to slunce není pravé, tak já Olie sdělovat. Aha? A už to ničí a už se ty molekuly spojují a už se to vlastně odráží na lidském těle jiným způsobem. Já Olie sdělovat pravdu. A že umělé slunce bude, to ano. Je to hologram oše. Čína dělala divy. Však jsou roboti. Čína. Oni jsou roboti, Čína, stát.
Musíte se na to upozornit, že je to tak. To jsou technologie, které přečí všechno, že? Ale jsou ještě víc tajemné technologie, o kterých vám nikdy neřeknou. Protože jsou svobodní zednáři všude a tak. A oni vám to neřeknou. Ne. Olie ví, co Ivana čte. A čte pravdu v těch knížkách. Já vím všechno. Ty knížky nejsou dány jen tak, je to dáno, že je to dáno. Nic není náhoda, že? Už já o tom sdělovat dávno, o pohoří Bučegy například já sdělovat. Je to tajný projekt, ano. Ivana rozeznat pravdu. A řekla pravda. Nebudu o tom sdělovat, je to přesně tajný, když knížky vyšly najevo, že? Není to záhada? Že je to tajný a knížky přišly najevo? A když je to tak tajný, proč knížky přišly najevo? Já budu je sdělovat. Protože je tam fragment, který je opravdu pravdivý. A to je ta jedna knížka z toho, která je opravdu velmi pravdivá. Fragment knihy 3. díl. Já Ulie sleduju Ivana oči, co čte a co dělá. Ano? Ivana ví, kdo, co se kde děje. Budí duchy, vidí vše i mě. Ano. Však vlastně. Tak. Nepředluším, ale já ve snu tě vidím. Vlastně. Máma nebe. Máma znak nebe. Nebe je znak, který nemůže přečíst nic než nekonečně. Ivana má pravdu, dostala knížka. Lemeskáta, to je lešatá smyčka, vás říká, lemeskáta. No? A je to pravda, že to dostala právem, protože Ivana se řídit lemeskátou. Protože rovnováha převyšuje všechno nade vše. A proto to asi dostala právem. Já Olie to vím, všechno sleduju to dění. A to má být i u psů, u lidí a všude. Yin yang, tma, světlo, láska, zlo. A všechny tyto lemniskáta to působí na lidské orgány. Že Ivana dostat, dobrá knížka, aby si uvědomila moudrost. Protože lemniskáda nosí moudrost. A moudrost je to, že přestane komunikovat na sociálních sítích, přestane komunikovat zbytečně a bude se vážit sama sebe a svýho psa a mě, Olie. Tak to je a tak to bude. Tak to je moudrost, která je v té knize napsaná a proto jí byla dána. Dala je to bytost, která je stotožněna s Bohem ohně. A Bůh ohně je totožný s tímto nekonečným. Že oheň je část živý. A ohně, který má rád srdce. Oheň, voda, vzduch, země, že? A všechno to má spojitost, tato kniha. A Ivana už to bytost neuvidět. Dostala kniha a už je neuvidět. A ta bytost chtěla vědět, co je pravda, ale je sdělit, je to pravda.
dávno v pravěku, jak se u vás zrodila zem. Z nějakého kódu, že jo? Měli jste kód? Země. Vaše země se zrodila rozpadem měsíce, že? Tak vznikl kód země. Vznikly z toho reptiliánská agenda a Agartha a vše pod povrchem. Vznikly dinosauři, přišla zkáza, potopila vše toto. Potopila všechny. Agartha, reptiliánská, všichni si udělali podpovrchní kryty. Podpovrchní města. Všude byly města, všude jsou města i dotečka, Nevada, všude v Americe. Hlavně Nevada, Oregano, a Ženeva, Švýcarsko Ženeva. A všude se to propojený, ještě tam. I tam je to všechno propojené. Ale jak máte ten štít, který se říká kvantový projekt, takže jste na jednom místě a teleportujete se vlastně ze Ženevy až do Egypta. Tímto tunelem až tam. Ano, je to pravda. A váš projekt s tunelem všechno potvrdí, že tam se můžete dostat teleportačně. Nemusíte mít lodě, nemusíte mít letadla, stačí nějaké teleportační autíčka, tak to a dostanete se tam za chvilku. Ne? To jsou ty teleportační projekty v oddělení 0, však Ivana to četla. A ne, že by si to vymýšlela, ty to říkat. Já říkám pravdu, co ona četla. To není, abyste neříkali, že ona čte a říká, vymýšlí si to. To ne, já jenom potvrzuji té osobě, která poslala ty knížky, že je to pravda. Ivana nic, nikdo o tom neví nic. No, je to tajný projekt a vy máte také tajný projekt i bez ty knížky, že? Ale všude na zemi. I u vás teď máte tajný projekty. Nemyslete si, že všechno myslí u vás vážně. Vy jenom žijete a platíte, že? Takové nějaké prostředky. Ale to je zbytečný. Vy musíte žít, tak jak jste se sem přišli na tento svět, tak musíte žít. Jinak to nejde. Protože se sem přišli žít. A tak proč se nabíráte život tam někde nežít? No to je blbost se rozdělovat. My máme úplně jinak molekulární informace, naše lodi, a všude, co můžeme dělat a co se jako přičiníme u vás na zemi, co se děje. A takhle tímto to studujeme, co se u vás děje, co u nás. Srovnáváme ten příklad. U vás je to tak malicherný, jak Aulia říkat, ale u nás je to úplně na jiné úrovni. To se týká krystalu, krystalové buňky a všechno. Destička na hrudi, což je větší význam srdce, než vy máte. To vám já odjezdělovat, protože vy se svého srdce moc nevážíte, že? A moc brzo umíráte, protože jste nešťastný. Tak bože můj, vemte rozum do hrsti a budete šťastný. Já odjezdělovat. No? Vy se bojíte doktoru a to je strach. A strach vás ničí. A někdo se tím živí, tím strachem. Ale nesmíte se tomu podmanit, těmu strachu. Tak máte strach, dobře, tak máte strach. Ale radujte se, smějte se tomu. V okamžiku přijme. Budete mít strach a smějte se tomu. Však jste přišli kvůli úsměvu, a ne kvůli hněvu. Ale kvůli směvu. Neodjezdělujete, ne? Směv a hněv je velký rozdíl u vás. Většina lidí se u vás hněvat.
Je to jedna složka bytosti, který neví, kam mají dát rozum. Ale druhá část lidí, který ví, kam mají dát rozum. To je láska. Berte lásku do svých dlaní a do svých srdcí. Já Ulie sdělovat, ano? Do svých dlaní a do svých srdcí, do svých očí. Tam máte duši v očích. Vy jste přišli z duši, ne? Jako s tělem, s očima. A oči jsou ten portál. Vy máte portál v očích. Tam se vám otevírá portál. A těm získáváte schopnosti. Přece ne z očích. Z portálu. No. Takže portál je vaše oči. To je sídlo duše. To ostatní, když odemře, to je špatné. Ne? A musíte si to chránit. Tím s vaším vědomím, tou duší, musíte si chránit to kolem. Pokud teď chcete být ještě na této planetě. Máte svý miláčky, zvířátka, musíte si jich vážit a být s nima. No. Protože oni vás milujou, a vy to nevidíte. Chcete to vidět, jak vás milují. Jako já Ulie vás miluju. Já jsem polobůh a jsem láskyplná bytost ke všemu a ke všem, bezpodmínečně. Ano? Ale vy si ty bezpodmínečné lásky moc nevážíte. Ale musíte víc ke zvířátkům. Jsou to vaše součást života, když kratšího, ale musíte ho milovat. I ten kratší součást života musíte milovat. Těch vašich krásných, barevných, chrápavých zvířátek. No. Oni vás milují a vy to nevidíte? Chcete to vidět. Však vím, že Ivana to vidí. Ivana je milující bytost v této časové ose na této zemi, zrovna jak se zrodila. A proto nebude mít lehký život, protože je milující. A právě to se odráží v tomto hmotném, škaredém světě zase zpátky. Tato. Takže Ivana je dobrá bytost. Vždycky bude dobrá bytost. Vždycky bude dobrá bytost. Jako na nebevzetí Panny Marie. Vždycky bude dobrá bytost. Tak to je. Ivana se musí vážit sama sebe, svýho úhlu pohledu, svýho já ve vlastním těle, svý schránky duchovní. Vše se musí vážit a jednat sebe a sama za sebe. To já sdělovat Ivana teď veřejně. A bude klid a mír na celé planetě. Já jsem polobůh. Nejsem Bůh. Bůh je vesmír. Já jsem jeho součástí, proto polobůh. Už to chápete? Však vy jste taky děti Boha, ne? Vesmíru. Ivanu já miluji, já Ulie. A Ivanga. Poslali jsme léčivý energie pro všechny. I pro Ivanu, pro všechny. Děkuju. Ale všimejte si sebe, mějte svůj rozum. Nepodléhejte nějakým negacím. To vás ničí na buňkách. Buňky jsou zdroj energie, víte to?
A když podvedete své buňky, tak jste jinde, než jste chtěli být. Jste v jiné dimenzi, ani to nevíte. Protože lidi se teďka rodí úplně z jiných dimenzí. No, tak vy poslouchejte sebe, poslouchejte svůj směr a svoji duši a svůj cíl. Své srdce a svoji lásku. Tak to má být. Já Olie sdělovat pravda. Všechno skončilo, já vím, Olie, co jste znali za lidi. Všechno skončilo, protože tam je frustrace a strach. A jiný to nebude. A nebo se z vás lidi budou dělat srandu. Já Olie to sdělovat. Okamžitě vím, o co jde. A Ivana bude v pořádku. Bude mít? Dobře. Vše bude dobře. Ivan Guška, její pejsek. A i vaše rodina, všechno bude OK. Dobře. OK? No řekl OK, ježiš. OK? Dobře. No. Pane Koskáka. Ježiš, co to? Mejvá řekla. OK. OK. Ano, OK, ať je to pro celé lidstvo. Meziplanetární komunikace. Však víš, Ivana, je to meziplanetární komunikace, však máš knížku ve světě. A miluji tě. A už já, Olie, budu končit. Manguška je zdravá, vaše zvěřátka jsou zdraví. Já posílat vibrace lásky a zdraví a vláčivých paprsků. Takže a pro všechny vás tady v rodině a všem, a i papouškám, všem zvěřátkám. To je hezky. A zvěřátka vás milují jako já vás a my je. Tak a buďte sami sebou. Nevšimejte si falešných lidí, který vás zmátli jen. Tak, a který se znali. Tak, já, Olie, končit. Tak děkujeme moc, bylo to zajímavý. Toto Pyramida září, že? Však to poznáte, vy vám to budou tady v televizi. Je to jako podzemí hlasky, vše září fosforově. Svinka otevřela dveře, oči a i dveře, ano, ale bylo to v okamžiku, že to někdo nepostřehne, ten zelený paprsek. Ale bylo to v okamžiku. Už se to stalo právě. Proto o tom pořád píšou, zase vám to divný. Takže jo, a já Olie končit. děkujeme moc. Aleluja, Aleluja, A když... Podívejte se, já komunikuji sama. Já můžu sama, bez tady toto, dělám sama videa, mám to na svém profilu, Ivana Podrázka, na svém profilu. A pořád tam nemám nějaký jako odběratel. Někdo o mě neví, a to je dobře možné. Takže to nevadí. A když mi budete chtít napsat, tak mi napište, nebo na Messenger, takže je to jednoduchý, ne? Že píšete tam na to. Jako na ten profil tak. Takže když budete chtít, tak mi prosím přispěte na číslo účtu 11-00-20-90-33/0800. Tady ukážu. Ano? Tak. A nebo na IBAN CZ 17 0800 a tak dále. A to nebudu furt číst, jo? No, stačí toto. To je jako ze zahraničina. Tak to. Jak budete chtít, já někoho jako nenutím, že? A nebo mi můžete poslat otázky, já odpovím. Můžete mi přece poslat na Gmail, já ho mám, je to propojený jako. Na Ivana Podrázka, jo, 4@gmail.com. A někdo mi nic furt nepíše, to je zajímavé. Já bych vám ráda, kdyby jako jo, že takový odpoví samozřejmě, já na to mám čas ještě.
Dokud můžu, tak můžu, ano? Víš, Vani? Vanička. Tam má pedálku. Prdálka. Jo, tak takhle, jo, takže jako už budete chtít, no. Takže jako vážím se vaší podpory a všeho. Tak. Budete, děláte dobrý skutek a to je dobře. Takže tak. No. To je jako... Já vám říkám, jsem byla v nebi, já jsem tam mamku viděla a všechno a vím, o čem se jedná. Takže jako v pohodě. Takže bylo to zajímavé, viď? Ano. Takže děkujeme Ivanke Podhranské a příště... A zase budu i sama. taky budem. Sama. Tak běžte na můj taky profil, jo? Třeba příští týden zkusím sama zase něco. Se spojím s Oliem, to není tak jistý vždycky. To je tak jako to přemýšlíme my a já, protože já se musím také spojit, že? Není to jako fraška nějaká, to vůbec ne. Je to prostě pravda, ano? Když to cítím, tak to bude a tak to je. Takže to bude jak na jejím kanále, ty menší, kratší video. No viď, já to děláš? dělám, no. No a tady budeme Jo, spolu. No, mě to taky Na baví, tomhle, ale... no, vždycky No. tak jednou za měsíc nebo No. za 3 týdny. Stáchaně mi poslala stativ, ale já s tím nemůžu dělat, takže se omlouvám. Já nemůžu to tam nějak nastavit. No, nějak ten mobil Možná to tam někoho může nedrží. naštvat, nebo možná i to naštvalo, ale jako to je jedno, je to tam nejde prostě, no. Takže já dělám tady stavu, jako Tady máme stativ od kamery, jo, co bylo na Já videu. nemám ráda se lidi zlobí pro něco za něco, takže jako já za to nemůžu a to bylo celé. Mám to přidělaný gumečkama, jo, ale drží to, viď? Tak jo, takže bylo to pěkný, Jo. zajímavý Chceš něco říct, řekni. a nevím, ten Nemám go, no to nebudem už se ptát, no tak můžeš. na co? No, Ulrichovi tomu nikdo nevěří. Mhm. Je duch Ulrich pravda? Otázka. Je duch Ulrich. Pravda je otevřený portály u vás v Telči. No vidíš, to je že jsou. pravda. Takže když lidi... Aleluja, Jo, takže to mi stačí. Otevřený portál je v Telči. No. Takže to je fakt zajímavý. Mhm. A děkujeme Ebe Olie, pozdravuj tvoje kamarády. Já nejsem Ulrich, jsem Olie. Neříkám, pozdravujeme Ebe Olie. Katama a jinak byly i moje dávný, co Ivana sdělovat z No. desek i jiný. Víš jo? To zase bylo jako jiný. Šéf Katama, ne? Velitel. Ještě to byl jiný ještě právě předtím, ne? No, ale Katama, jo, to je známý. No, Katama. Katama. Tak ho pozdravuji Katamu a kolegy Pozdravujeme. a děkujeme Pozdravujeme Ivance vás. za komunikaci, byla zajímavá. To jsem ráda sama sebou. Já jsem A tak taková to má svá. být, přesně. Já taky jsem Mám stojí svá. Ivangušku. Taky jsem svá Ano, to je nejlepší, být svůj. a mějme se rádi. Milovat ty, co věří Oliemu a já A miluji i ty. Ulrichovi, to už patří k nám, jo. A v okamžiku se vždycky něco najde. Tak. Buď chyba, nebo pravda. Takže se mějte hezky. Tak mějte se A krásně. příště na viděnou a naslyšenou. A No, děkujeme už jsem Ivanke. neukázala. Ivanke, Je tady. aleluja, Aleluja. aleluja, Takhle. Tak příště na viděnou a naslyšenou a mějte pěkný léto. Buška je tady. Jsem Januška tady neukázala. spí. Já jsem mi neukázala. Tak ještě ukáž. Ukáž, pojď sem. Si chceš, Ne, to nechce, ne. nechce Ne, se. to je na stole. Ona spokojeně leží. No, No. Tak jo, takže pěkný už je jí léto. 13 a 8 měsíců, No. to je siloce. No, můj pes taky. Jak to letí, ty měsíce, Tak, roky. no. Ale jsme zase starší, ale chytří. No, No. dobře. Ani ne. Ale víte co, možná se to bude posouvat pospátku, jen na to počkejte, však to To znovu by přijde. byla sranda. Kdyby jsme nalázli. Částice, které tohle se nakonec změní a bude to jinak. Takže příště A věřte tomu, že to tak může na být. viděnou a naslyšenou. Aleluja, Že to zlo odejde odsud. aleluja, Nazdar.
Ahoj. mama s ráda mluví. Taky. Papa. Papa. Tak udělám své videjko sama. Jo, tak se mějte Jsme pěkně. takhle zvyklí a Tak to- říkám, já nedělám nic špatně. Tak to udělám své vypínáme. videjko. Aleluja. O. Papa. Papa.